Količek. Vzducholodě za ní moje brácha, takže bych je pustil. Thank you.
máš pravdu, že nejsou úplně jako přes... Ještě relativně málo pálo. Kdy? Ty počkej, někam kousek už ještě. Ha ha.
pece vrdy. A nechce se ti čůrat. Ale poté větši říkají, že bude se vyplatí, vyplatí nám samou odměnu. Thank you.
To se dělá kvůli Honzovi, kdyby mu upadly nohy. Honzy budou. Jsme krát čekali na toho Filipa strašně dlouho. Jsem ještě nemohla dojít, ona je to docela dálka, co jsme ujeli. Proč je hry?
snažíte zúčastnit celou vyhrát. Já si myslím, že je důležité zúčastnit se. A abych nepropadl tomu pokušení vyhrát, tak si neberu číslo. Thank you.
vypadá, že upadne, ty. To bude? Co to bude, až to bude? Yeah.
jinak, že jo? Že to nějak jinak? Ještě tam nebylo tamhle to na konci, jo. Já nevím, jestli se mi chce koupat, ne? Ne, mi se koupat nechce, to vím určitě, jo. Já pomoci, co? No a co dětskou cestu tudy, jo? Že když to najedu odsaď, tak se trafí. Stále určitě, že nechce, ale. Ty vole. Ty už by se dál. Já už jsem tady hezky mohl minule, tyhle. Já už jsem tady byl minule za komedianta. Tak je strašně mrdný, že jo? Já skončím na tom tom, já si s tímhle ještě netykám, kolik to jede. Já
skončím na tom stromě, jo, což je blbý, že tam někde blbě kousnu. A to není hezké. Já skončím takhle, jo. Takže s tím ještě neumím, jo. To je co dobrý, jo. Nejde to neskočit, jak jsem přede mnou. Podle mě jo, tam jako je hloubka dost a mě to tam malem stáhlo, takže tam i vody je dost. Thank you.
Kde ty se skoukal, jaký to rozbilo a koukal, ty dával pozor. No a proto jsem spal. Ne, jsi mu dělal už takhle, no, tak jako co neděláš. To nevidím. První si dovedu představit bez problémů. A to druhý už se pak jen pevně držet, podle mě. No, tak někde uprostřed. Druhý asi dostřed. Tohle jako ta smyčka má něco do sebe, že jo? Se můžeš na branku číslo 9 klidu vysrat. Thank you.
Thank you.
tam někde hledali indicie pro tu měsíční střechu. Pustíme od něj pokoj, že jo? Jako kdyby si koupil byt na Černáku, že jo? Ne, ono zrovna jako Černáku, ale fakt jako strašný myslí, že jo? To si už ještě starý je nechutný, že jo? Tak je tam ta šílená hyperčtvrk. Nízko, že?
Tak se koukni v Tesku, potom stanu, no. Předajko ta cena je úplně nevyvětelná. Jak to dopadlo s Vokounem, jo? Já bych akorát byl za mnou a ptal se, co toto Eli je.
přišel vnuk a něco s tím udělal. A pak to asi půl dne chodilo. Co? Připravovala půl roku, tak to muselo být. Předponil se do tohohle roští, tak tě pohodili těma semínkama. Thank you.
dneska měla drápky začatý pěkně hluboko. Šel do hora, stal se zavutářem, nebo neviděl to? Když to dovolíš, jo? Když to nedovolíš, tak si nestáhneš. Který jsou placený a docela jako draze. Na můj vkus teda.
Caca. Si vezmu asi nánosníček. Takže pokud bych se koupil, tak nechci vidět ještě rydy v nose. Já nevidím pod něj a to vždycky nevěští nic dobrýho. Thank you.
No, taková tam, kde získává téma jeho titulů do druhého mého. Semester. Lepší zkusit nějakou dálku na země, já co? Co děje? Tam se rozhodně něco děje. Nemohu se zbavit dojmu, že tohle není. To není úplně zadarmo. Thank you.
Určitě povolají, určitě. To je Ilja, že jo? Jo, Ilič je, že jo, jméno po, jako to budou to prostředí. Že není, že jo, to, to, že ono Ilič je jako ten tvár, že jo. Že oni mají, že jo, to jméno po otci, že jo. Jo. Thank you.
sám. Čísla. Skrytá kamera.
měl, jako když se koupeš. No to víš, jaký jsou tři hlavní důvody hladu a neurody v Africe? První důvod jsou slony. Jako protože že všechno sežerou, co nesežerou, to vzduchou. Druhý důvod jsou hroši. Protože že všechno sežerou, co nesežerou, to zvládou. Třetí důvod. Ne, v podstatě není důležité. Jsou černoši. Někde hnízdo. To není dvakrát jako široký zase. Podle mě se pak ještě podle takový skalky po pravý straně. Takže rovně, a jsou tam po pravý straně skály. Jo? Jestli to to? Ne, pozadu. Osmihodinovém letu směrem na Berlín přichází.
takový nějaký atypický tvarovaný. Asi není úplně normální. Před tebou. Tenhle strom, že je takový jako atypicky tvarovaný. Přírodní. Kde se nějak nedaří, když se jim době? To právě tady je víc, tak to je. Teď se nevymlouvá, že tam nebyla voda, prostě ho neumí, že jo? Thank you.
štve na toho káka, že on už šel dost jako zoufalý. Že by bylo lepší to zabalit tam vody. Až to přijde lepší věc, ta páka přijde z budoucí hora. Ale jako byl jsem párka i na divoký vodě, kajaká řeci zvedají páku a to bude šílený, kde se potřebují řeku. Ještě hodně. Otázka, jak moc se to suchý vyspoleš. Myslím, že tady ještě bude v nějaké ideální scéně, můžeme.